Aktivní zálohy mají pro armádu obrovský význam, vždycky měly. Řekla bych, že v té poslední době ho mají o to větší, protože samozřejmě bezpečnostní situace není ideální a my jsme vděční aktivním zálohám za to, že to jsou vlastně lidé, kteří mají svoje profese v civilním životě a přesto se rozhodli, že ten svůj volný čas nebo čas budou trávit jako příslušníci armády České republiky, aktivní zálohy.